Žalm 121, píseň k pouti. Pozvedám své oči k horám, odkud mi přijde pomoc. Pomoc mi přichází od Hospodina, on učinil nebesa i zemi. Nedopustí, aby uklouzla tvá noha, nedříme ten, jenž tě chrání. Ano, nedříme a nespí ten, jenž chrání Izraele. Hospodin je tvůj ochránce, Hospodin je ti stínem po pravici. Ve dne tě nezasáhne slunce, ani za noci měsíc. Hospodin tě chrání od všeho zlého, on chrání tvůj život. Hospodin bude chránit tvé vycházení a vcházení nyní i na věky. Budu číst z Lukášova evangelia 10. kapitoly verše 23 až 28. Jeden z učitelů zákona chtěl přivést Ježíše do úzkých a zeptal se ho: Mistře, co mám dělat, abych si zajistil věčný život? Ježíš mu odpověděl otázkou: Co o tom říká Mojžíšův zákon? Co tam čteš? Muž na to uvedl slova ze zákona: Miluj Pána Boha z celého srdce, z celé duše, vší silou a celým rozumem. A svého bližního miluj tak, jako miluješ sebe. Správně, řekl Ježíš, řiď se podle toho a přijdeš do nebe. Bratři a sestry, vážení přátelé i naši milí internetoví posluchači, v tom přečteném textu, který jste právě slyšeli, je nadhozena nejdůležitější otázka, která se vztahuje k lidskému bytí. Co má člověk činit, co má dělat, aby si zajistil věčný život?
S touto otázkou přišel za Pánem Ježíšem muž, který měl přímo, můžeme to tak říct si moderním slovníkem, v náplni práce, aby si kladl otázky a hledal na něj odpovědi. Byl to přece myslitel, byl to teolog, byl to učitel zákona. Ale my jsme četli, že tentokrát tento muž nehodlal tou svojí otázkou dopídit se pravdy, nepřišel za Pánem Ježíšem, aby se něco nového dozvěděl, ale chtěl přivést Pána Ježíše do úzkých. Ovšem chudák sám nečekal, že do úzkých dostane sám sebe. Protože byl teolog a byl to znalec písma, tak sebevědomně odcitoval pasáž ze zákona a ta obsahovala jedno slovo. A jak se ukázalo, tak tomu slovu zřejmě nerozuměl. Bližní. Miluji bližního. Jak asi musel být překvapen, když na tuto otázku nedostal žádnou zvláštní odpověď, jak by on jako teolog očekával, ale dostal se do situace, kdy se dostal opravdu do rozpaků a to, co mu Ježíš řekl, ho vyprovokovalo k další otázce. Četli jsme, že položil Pánu Ježíši otázku, a kdo je to můj bližní? Jako teolog a myslitel jistě čekal nějakou intelektuální, teologicky propracovanou odpověď. Ale zajímavé je, že Pán Ježíš začal mu vyprávět příběh. Když bychom četli a budeme číst dále, tak se dozvíme, jaký příběh to byl. Bible říká, že na tomu Ježíš vyprávěl tento příběh. Jeden muž se vydal z Jeruzaléma do Jericha. Cestou ho přepadli lupiči, okradli, zbili a polomrtvého ho nechali ležet. Šel kolem kněz, uviděl raněného, ale vyhnul se mu. I jeden chrámový sluha šel okolo a ani ten mu neposkytl pomoc. A nakonec přišel jeden muž ze Samarii. A Bible říká, když uviděl zraněného, bylo mu ho líto. A zapomněl na starou nenávist mezi Židy a Samaritány, ošetřil přepadeného a ovázal mu rány. Pak ho posadil na svého meska, zavezl do hostince a tam o něj pečoval. Druhého dne dal hostinskému dva stříbrňáky s prosbou, věnuj mu potřebnou péči. A kdyby tě to stálo víc, než jsem ti dal, vyrovnám se s tebou, až pojedu zpátky. Co myslíš, zeptal se Ježíš, který z těch tří se zachoval k tomu přepadenému jako bližní? Přiznejme si, bratři a sestry, v této chvíli jedno. Toto podobenství nám tak zevšednělo, je nám tak dobře známé, že myslím mu v podstatě tak dobře nerozumíme. My toto podobenství čteme jako dojímavý příběh, při jeho vyprávění zvedneme prst a ukazujeme na ty dva nemilosrdné a k lidskému neštěstí lhostejné ničemníky, kteří toho raněného obešli. Zatratíme je a pak se rozněžníme nad Samaritánem, protože uznáme,
že se zachoval, jak bylo zapotřebí. Příběh tohoto podobenství je tak jednoduchý a jeho naučení je tak jasné a srozumitelné, že se v něm snažíme hledat i to, co v něm není. A v tom hledání nám uniká ten skutečný smysl. Já jsem před lety slyšel jednoho kazatele, který probíral v kázání toto podobenství a vysvětloval, co znamená 19 mil dlouhá cesta z Jeruzaléma do Jericha. Vysvětloval, co znamená olej, kterým potřel Samaritán ty rány. Co znamená ta hospoda, do které raněného uložil. Co představují peníze, které dal tomu hospodskému. Ale při tomto výkladu mu uniklo to nejdůležitější, nejpodstatnější. On neviděl a můžeme říci ani nepochopil, co chtěl pán Ježíš tímto podobenstvím říci. Nesmíme dopustit, aby nám vypadlo jedno z nejdůležitějších slov, které podnítilo pána Ježíše, aby vyprávěl celý příběh. Na tom vlastně dává odpověď a dodává to smysl tomuto podobenství. To byla ta otázka v závěru. Kdo je to bližní? Ano, v tom podobenství jsou skutečné obrazy. Raněný a okradený muž, jsou tam lupiči, je tam kněz, je tam chrámový sluha, je tam Samařan. Ovšem k pochopení a k výkladu tohoto proroctví není potřeby žádné žonglování ve výkladu, protože ty obrazy jsou nad slunce jasnější. Toto podobenství je stále časové, stejně jako jsou stále časoví ti aktéři, ti, kteří v tomto podobenství vystupují. Ti tehdejší aktéři z té Ježíšovy současnosti byli oběť, to byl ten oloupený muž, raněný, polomrtvý, dále kněz, zbožný muž, znalec posvátných záležitostí, můžeme říci ochránce zákonů, ochránce předpisů a tradic. Dále tam vystupoval levita, služebník v chrámu, to byl strážce obřadní čistoty a ve své funkci byl také soudce a písař. A nakonec tam vystupuje Samařan, příslušník opovrhované skupiny. Skupiny, která ve svém náboženství udržovala některé pohanské prvky a odmítala četné židovské tradice a zásady. A co jimi pán Ježíš chce říci dnes nám? Nám žijícím v 21. století, co tím pro nás představuje? V čem je dnes toto podobenství aktuální? Zopakujme, oběť. Tou obětí je lidstvo, které je přepadené Božím nepřítelem. Lidstvo raněné hříchem. Lidstvo oloupené o svoji důstojnost. A kdo jsou to dnes ti dva, kteří toho raněného obešli? Kněz a levita. Jsou to představitelé osobní zbožnosti. Zbožnosti založené na zkoumání zákonů a předpisů. Oba znají přikázání,
a je vidět, že na něm i lpí. Určitě znali ustanovení starého zákona ze 4. Mojžíšovi z 19. kapitoly. Kdo by se dotkl mrtvého člověka, bude nečistý po 7 dní. A oni tam vidí ležet člověka, který už se nehýbe, co když je to mrtvý, já se ho dotknu a budu nečistý. A navíc neměli asi čas, protože spěchali do chrámu, aby tam učili lidi znát Boží slovo. To slovo, které říká a kterým nám Bůh vzkazuje, milosrdenství chci a ne oběti. A pak je tam ten Samařan. Co znamená dnes? Ten poskvrněný člověk. Člověk poskvrněný babylonskými názory a praktikami. Židé se považovali za čistokrevné potomky Abrahama. Zatímco Samařané to byla smíšená rasa, která vznikla, když Židé ze Severního království po návratu z exilu z Babylona si brali za manželské partnery lidi z jiných národů. Židé se Samařany do krve nenáviděli. Židé od Samařanů nepřijali pokrm nebo nápoj, protože pro ně by to bylo nečisté. Jen si vzpomeňte, co řekla Samařanka pánu Ježíši u studny, když se s ním setkala. Jak to, že žádáš ode mě vodu, když jsi Žid? Ale podívejme se ještě jednou na toto podobenství s určitým odstupem. Nejenom ten výřez toho samotného podobenství, ale podívejme se, na čem to podobenství je postaveno, jak to došlo k tomu, že pán Ježíš začal vyprávět to podobenství a jak také skončilo. Připomeňme si kontext, do kterého je zasazeno. Začátek podobenství zopakuji. Za pánem Ježíšem přichází věřící muž, zákonník, řekli jsme teolog. Byl to muž, který se 3x denně modlil. Byl to muž, který se 2x týdně postil. Byl to muž, který úzkostlivě odevzdával desátky. Byl to muž, který navštěvoval shromáždění, chrám. Byl to muž, který dodržoval stravovací předpisy. Byl to muž, který si podle předpisu umýval ruce a nohy. Ale je překvapivé, že tento muž neměl jasno v té nejdůležitější otázce týkající se lidského bytí. Mistře, co mám dělat, abych měl podíl na věčném životě? To byla otázka, na kterou neuměl odpovědět. A pán Ježíš mu dává lekci. Ukazuje mu, co je základem osobní zbožnosti a zdravého náboženství. Odpovídá příběhem o Samařanovi. Bratři a sestry, není zde něco, co stojí za úvahu? Přemýšleli jste někdy o tom, proč pán Ježíš zvolil do tohoto vyprávění právě tyto dva muže? Proč pán Ježíš tomu knězi a tomu levitovi dal tak negativní roli? Vždyť na jejich místo mohl postavit někoho jiného, někoho z nevěřících. On mohl říci, šel kolem celník, necita. Šel kolem římský voják, pohan. Šel kolem obchodník, který spěchal za ziskem. Dokonce mohl říci,
když už chtěl použít Samařana, tak mohl říct, šel kolem Samařan, který byl světák. Ten byl za tou zdí naší. Ale Pán Ježíš zvolil dva věřící, a dokonce ne dva obyčejné věřící. My nevíme, kterým směrem kdo z těch dvou, kněz a levita, kdo jakým směrem šel. Možná jeden šel do služby v chrámu a druhý se ze služby v chrámu vracel. Ale v každém případě to byli lidé, kteří se vraceli anebo šli do služby Bohu, sloužili Bohu. My můžeme říci, že ve vztahu k Bohu byli výše než všichni ostatní lidé. A já jsem přesvědčený o tom, že svou službu Bohu brali vážně. V chrámu se určitě snažili plnit všechno tak, jak se náleželo. Proč je Pán Ježíš postavil do tak negativního světla? Co tím chtěl dokázat? Než dáme odpověď na tyto otázky, podívejme se ještě, co Pán Ježíš sledoval, když dal knězi a levitovi tak ponižující místo. A proč toho Samařana tak povýšil? Pán Ježíš zde dal pro všechny generace lekci o stále platné pravdě. On zde ukázal, podle jakých měřítek a norem nás hodnotí Pán Bůh. Řekli jsme si, že toto podobenství je stále časové. Stejně tak, jako jsou stále reální a aktuální ti aktéři, kteří v tom podobenství vystupují. Kdo je dnes ten oloupený a umírající chudák? Položme si otázky. Je to raněný na ulici po nějakém neštěstí, po havárii auta, který tam leží někde v příkopu? Nebo je to osamělý nemocný spolupracovník, se kterým se denně v práci stýkáme, ale najednou leží doma a potřebuje snad pomoc? Je to stará žena v sousedství, která potřebuje pomoc? Ano, jsou to oni. Ale já bych řekl, jsou to také oni, ale nejsou to jenom oni. Copak nežijeme v umírajícím světě? Nežijeme mezi hynoucími lidmi. Nežijeme mezi lidmi, kteří byli oloupeni o život. Jen spočítejme, kolik duchovně vyhladovělých a hynoucích žije v našem městě, v naší ulici, v našem domě. Tito ranění a umírající dnes neleží na ulici. Neteče jim krev. Oni chodí kolem nás, my je denně potkáváme. Mnohé z nich známe podle jména. S mnohými denně jednáme, stýkáme se, podáváme si s nimi ruce. A to jsou ti oloupení, to jsou ti umírající chudáci. A koho dnes představuje ten kněz a ten chrámový sluha? Odpověď je jednoduchá. Je to každý, kdo všem těm hynoucím může poskytnout pomoc, ale neučiní to. Je to každý, kdo všechny ty hynoucí obchází a jde si dál svojí cestou. V komentované Bibli Průvodce životem je poznámka k tomuto podobenství a já vám ji přečtu. Pro zloděje
byl zraněný muž objektem, který bylo možné využít a zneužít. Pro zákonníka byl zraněný muž předmětem diskuze. Pro náboženského člověka byl problémem, kterému bylo potřeba se vyhnout. Pro hospodského byl ten zraněný zákazníkem, kterému za úplatu poslouží. A pro Samařana byl zraněný muž lidskou bytostí, která je natolik hodnotná, že se patří pečovat o ní a milovat ji. Bratři a sestry, když se pohodlně posadím v modlitebně a ukážu ven na ty, kteří věří jinak než já, anebo nevěří vůbec, a když si řeknu, já jsem ten pravověrný a ti ostatní, ti jsou poskvrněni Babylonem a slouží Antikristu, s nimi nechci mít nic společného, protože je psáno, netáhněte jha s nevěřícími. Když takto jednám a smýšlím, pak sice věřím v Boha, ale jsem jenom náboženský člověk. Nedávno jsem se setkal s jedním trefným označením takového člověka, kde si jsem četl náboženský ateista. Pokud se s lidmi stýkám pouze jako se zákazníky, kterým za protislužbu nebo dokonce za úplatu nějak posloužím, pak jsem jenom ten hospodský. Ale já rozhodně nechci být lupič a zloděj, který zraňuje druhé. Nechci být ani zákonník, ani pouhý náboženský člověk a už vůbec ne hospodský, ale chci být ten Samařan. Ale to vyžaduje ty raněné neobcházet, nemíjet je, nepřehlížet je, ale vidět v nich bytosti, které potřebují péči a lásku. V tom podobenství dominuje otázka, kdo je bližní. Já se nyní k něčemu přiznám. Dlouhé roky jsem toto podobenství četl a teprve až nyní jsem si povšiml něčeho, co jsem v tom podobenství dlouho neviděl. Pán Ježíš tady vrhá nové světlo na otázku, kdo je to bližní. A já bych si přál, abychom to nyní všichni pochopili. Proto, když mi volal bratr Randýsek a chtěl pověsit na televizní oznámení, anoncí, jaké bude téma kázání, tak jsem chvíli přemýšlel a pak jsem mu řekl, dej tam, a myslím, že to je i ve zpravodaji, nadpis bližní slovo nepochopené. Slovo bližní je odvozeno od slova blížiti se. My to chápeme tak, a dáte mi jistě za pravdu, on je můj bližní, on je můj bližní, to je můj bližní. A já jsem také bližní, my všichni jsme bližní. On se musí blížit a já se musím k někomu blížit, protože jsme si všichni navzájem bližní. Žijeme vedle sebe, já jsem bližní, ty jsi bližní. Ale Pán Ježíš to postavil jinak. A já přečtu tu větu, poznamenal jsem si ji tady ve třech překladech. Ekumenický překlad říká, kdo z těch tří, myslíš, byl bližním tomu, který upadl mezi lupiče? Kdo byl jemu bližním? Slovo na cestu,
Který z těch tří se zachoval k tomu přepadenému jako bližní? A kralický překlad, kdo tedy z těch tří zdá se tobě bližním býti tomu, který upadl mezi lotry? Tady je jasně řečeno, že ten lotr nebyl bližní pro toho, kdo šel kolem. Ale ten, kdo mu pomohl, ten byl jeho bližní. Byl to Samařan, který dokázal svým postojem a svým činem, že je bližní. Samařan se zachoval jako bližní. Slovo bližní, to není označení osoby. To není synonymum pro osobu, ale je to popis postoje a vztahu. A tak, bratři a sestry, my žijeme mezi hladovými. My žijeme mezi hříchem raněnými lidmi. Žijeme mezi hynoucími. V naší ulici, v našem městě, anebo možná i v našem domě, kde žijeme, jsou ti, kteří potřebují, aby se u nich zastavil bližní. Aby za nimi ten bližní přišel. Oni nejsou bližní. Ten bližní je, kdo se k ním přiblíží. Kdo se přiblíží, aby je přivedl k lékaři, který je uzdraví. Na jakou otázku pán Ježíš tímto podobenstvím odpověděl? To podobenství se otevírá otázkou mistře, co mám dělat, abych si zajistil věčný život. Máme-li stručně vystihnout Ježíšovu odpověď na tuto otázku, pak pán Ježíš vlastně řekl, chceš-li mít život věčný, buď Samařanem, buď bližním. Bratři a sestry, staňme se bližními pro ty, které jsme dodnes možná obcházeli, které jsme míjeli. Buďme bližními pro ty, kteří potřebují pomoc. Amen.
skloňme se k modlitbě. Náš dobrý, laskavý, mocný Bože a náš nebeský Otče, děkujeme ti za to, že jsi právě nás, jak stojíme zde nyní před tebou, našel v tomto světě. Že jsi nás vyvedl ze tmy, z bludu, od smrti a postavil naše nohy na cestu života. Ale musíme nyní vyznat, že velmi často nedovedeme svým životem dát odpověď na tu nejdůležitější otázku. A nečiníme to, co nám otevírá vstup k tobě jako dárci života věčného. Prosíme tě, dej, abychom to, co jsme právě nyní si připomenuli z tvého slova, abychom pochopili, aby nás to usměrňovalo v našem životě, nejenom dnes, ale ve všech dalších dnech, abychom žili jako ti, kteří svědčí o tobě nejenom slovy, ale celým životem. Dej nám k tomu sílu, dej nám vedení tvým duchem, dej nám otevřené srdce, které by vždycky odpovídalo na tvoje volání a na tvůj hlas, kterým si nás postavil a přikázal nám, abychom byli v tomto světě jako tvoji svědkové. A tak se ti svěřujeme a věříme, že s námi budeš, že vyslyšíš tuto prosbu a že nám dáš víc, než my můžeme žádat, že nám dáš to, co ty víš, že je pro nás potřebné, užitečné. A my ti za to děkujeme v Pánu Ježíši, našem jediném prostředníku. Amen.